Nemáš vzorky, jo? Ale to, nech toho, ty. Další fáze je paprika. Takže máme tuk, cibulku, maso a teď to musí kleo dobře zamíchat. Homogenizovat, že? Ano, homogenizace, ano. Dobře, to a to ti jde chemik, že? Ano, ale chemie to je moje. Takže žádné spálené maso, cibulka, to čistě na vás, na tom načasování, kdy si začnete guláše. Zároveň ve 3 hodiny spustíme vydávání. Jsme skupina kamarádů, kteří si říkáme synci a jezdíme po gulášfestech dvakrát, třikrát do roka s tím, že pravidelně navštěvujeme gulášfest dvakrát, protože gulášfestka je taková hodně zajímavá akce s tím, že se nám loni podařilo vyhrát prvé místo, letos teda budeme bojovat prvé místo. Máte hlad? Začíná, už mi kruč začíná kruček. To je výborné, tenhle bude za 5 minut hotový, jo? Je to. Takže to od 2 hodin tady na spánku dostanete to na chleba, misku, řeky. Zelíčko. Už to odvodní. Tam už je zelí čerstvé. Tak, promíchat.